Evet. Aí, urso! Aí, só, essa tua entrada não seria como você fez? Estão dobrando o camão, já ouvi? Clássico pitch ao Silvestre. Poslední pokus, jo? Co jsi teď vybral? Myslíš, si tu nedal ještě nějaký šuter na odraz, víš? Takhle ne. Vidíš? A pojď! Peťa srdíčko klasické. Pojď Rudo, pojď! Wow, dobré. Pěkné. Dobré. Yeah.
Do piče už. Dobre, nálež jsem mi podržel, vole. Dobrý si. Já už jsem se díval, jaký ten hrok udělal díru z ohlíka, píčo. Nic, znovu. Janek. Peťo, jsi tam někde? Haló, Peťo. Hej, my si jezdíme jenom pro to. Čo, kamo? Problém? Aaaa! Čo? Vole! Já to prodám! Jako na tom stromě, dívej. Ne, jsme kurvy. Ne. Zesle z toho stromu, prosím tě. Vole! Čo, Poseidon? On ho přejede, ještě ta motorka. Hop. Hop. No min. Hop. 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 Hej, a ještě to mokré báno, hej. Enduro! Enduro! Musíme piču do vody. Kamo, tu jsem stál. Plynu! To bylo,
jako profík. Mě to zobralo batok, malo mě to uškrtilo, píče. Kolež ten batok. Já to nechci ztrátit, víš? Víš, tak to rozepni. Hlavně. Tak pojď znovu a dobře. Chci to být extrém. To jsi vybral dobrý extrém. Pojď. Let's go!